Domov svatého Jana Křtitele v Lisůvkách u Frýdku Místku uspořádal pro své uživatele zábavné odpoledne. To bylo věnováno adventu a přípravám na Vánoce. Co všechno v rámci něj uživatelé domova dělali, vám povíme v poslední reportáži. Adventní čas přival vánoční atmosféru také do domova svatého Jana Křtitele v Lisůvkách. Pro jeho uživatele, tedy osoby nad 50 let s různými formami duševního onemocnění, byla v rámci akce přípravy na advent přichystána celá řada nejrůznějších tvořivých aktivit. Při nich mohli seniori vyrábět ozdoby na vánoční stůl nebo třeba drobné dárečky pro své blízké. V rámci téhleté akce dneska děláme pomerančovou výzdobu, větvičky, různé svícny, adventní věnce, přáníčka. Snažíme se je zapojit do těch aktivit a se snaží, ať mají radost, aby se to taky měli dobře. Pro lepší náladu si seniori při práci i zaspívali. Já jsem tady ubytovaný a tohle to zažívám poprvé, takže nejenom, že jsem překvapený, ale je to také pro mě velice příjemné a milé. Právě toto jsem udělal. Baví mě to dobré, sestřičky jsou tu hodné, všecko v pořádku, jídlo dobré. Vidím hlavní smysl, že se potkají vlastně známí, potkají se i rodiny, taky jsme vzali i děti, tak aby vlastně přišli i na jiné myšlenky. Já si myslím, že jim to hlavně pomáhá psychicky, kdy jsou vlastně potom stabilizovaní, jsou takový šikovnější potom. Bohatý a pestrý program plný zajímavých aktivit má domov svatého Jana Křtitele pro své uživatele připraven po celou dobu adventu. Více se nám do dnešního Frýdecko-místeckého expresu nevešlo. Už nyní pro vás ale připravujeme další reportáže. Děkujeme vám za pozornost a zase příště na viděnou.